obci Bělá se lidé nezloví, což bylo také téma pravidelného oblíbeného setkání. Vítám vás na 8. ročníku turnaje Člověče nezlob se v Bělé. Ke stolkům usedli hráči, seniori, z nichž někteří přijeli opravdu zdaleka, a dokonce i ze zahraničí. Máme tady dneska dvě družstva z Olomouce ze Skrbně, pak dvě družstva z Polska, Bolatice, Bohuslavice, Zavadu a Bělou. Po srdečném přivítání nastoupili do hry barevné figurky a kostky. Turnaj probíhal ve skupinách, důležitou roli hrálo neovlivnitelné rozlosování. Budou rozlosovány dvě skupiny po tři mančafty a ty tři mančafty bude hrát každý s každým. Vítěz té skupiny hraje s vítězem druhé skupiny o první a druhé místo a tak druhý a třetí o třetí a čtvrté místo. No, akce je skvělá, já jsem úplně nadšený z toho, že Bělá může hostit takový turnaj v Člověče nezlob se a ještě o to radši jsem, že to zorganizují seniori, kteří dokazují to, že se lidi dokážou bavit v každém věku a nejradši bych byl, když by se podařilo do praxe navést to, aby se lidi nezlobili, když v něčem prohrajou jeden na druhého, takže jsem úplně vděčný moc organizátorům, panu Andělinovi Bizoňovi, který zatím stojí, ale rovněž chci poděkovat i všem jeho kamarádům, kteří jsou taky ve spolku seniorů a přeju jim, ať jim to nadšení vydrží co nejdéle. Kromě oblíbené společenské hry se hosté potěšili také kulturním programem, plným hudby a společného zpívání. Tanci a poslechu nám bude hrát Laďa Švorc, je to člen našeho duchovcovského spolku a hraje všechno od country, po dechovky, hraje všechno. Těšíme se, jak si spolu zaspíváme. K dobré pohodě jistě přispělo i připravené pohoštění. Zájem o tuto akci byl opět obrovský. Zájem je enormní o tuto hru a tento turnaj a v příštím ročníku, nevím, jestli to ještě uděláme, ale je velký enormní zájem, je to 8. ročník, takže všichni jsou tady vítáni u nás. Pro vítěze byly připraveny hodnotné ceny. Na třetím místě se nakonec umístil tým ze Skrbně 2, na druhém místě skončili Bohuslavice a absolutní vítězství patřilo týmu Skrbeň 1. Chtěl bych poděkovat sponzorům, kteří nám přispěli do naší tomboly. Je to pan Kašný z Kobeříc, pan Drnda z Bělé, paní Ukišova z Bělé, ambasada z Bělé. A všichni ostatní členové i nečlenové nám přinesli nějakou cenu do tombole a tím bych chtěl hodně poděkovat. Děkuji. Největší devizou setkání byla kromě hry a finálových výsledků hlavně příležitost opět se sejít, navázat nová přátelství a společně si užít příjemné odpoledne. Z Bělé, Radana Doležilová.